Kdo by si představoval, že za obrovskými ciferníky věžních hodin se skrývají obrovská ozubená kola, ten bude asi zklamán. Bronzové srdce věžních hodin je totiž docela malinké. To, na které se díváte, patří hodinám na brněnském hlavním nádraží. Základním dílem stroje je vlastně krokový mechanismus. Se podíváme, je kotva krokový kolo, který spolu s kyvadlem vlastně dává přesnost toho stroje. Správně seřízený stroj funguje doslova jako hodinky a věžní hodinář s ním tedy nemá příliš práce. Když závaží jednou za hodinu klesne dolů, automaticky sepne elektrický motor a ten ho znovu vytáhne nahoru. Sem se chodí taky jednou, dvakrát do měsíce, ale v podstatě se řídí čas, protože jsou to mechanické hodiny, které nějakým způsobem ujíždějí, takže v ideálním stavu tečou třeba o dvě minuty za měsíc. A promazávat ozubená kola stačí jednou ročně. Při změně na letní nebo zimní čas ale musí věžní hodinář obět všechny věže, které spravuje, už ve 3 hodiny ráno. Věžní hodinové stroje pracují většinou na podobném principu a často se liší jen v počtu ciferníků. Hodiny na věži staré brněnské radnice mají ciferníky 4 a navíc umí odbíjet. Tohle je stroj ve čtvrťovém provedení, má čtvrťový odbíjení, čili ten prostředek je stejný, tak jak jsme viděli na nádraží, ale navíc má vlastně část, která odbíjí čtvrtě a celý odbíjení. Ručičky hodin jsou sice velké, ovšem správně vyvážené a tak na nařízení všech 4 ciferníků stačí jen šikovné hodinářovi prsty. Otáčíme číselníkama. Stroje věžních hodin jako je tento se vyrábí od druhé světové války. V poslední době se od nich ale začíná ustupovat. V dnešní podobě už ty hodiny zpravidla bývají elektrický. Jo? Ta mechanika tak, jak je tady, tak už se dneska v podstatě málo kdy vyrábí. A tak podobně jako odzvonilo slunečním hodinám, jednou možná odzvoní i hodinám mechanickým.